A drahota vystupuje výš a výše. Já dokonce jsem sama se vším vídně v tom, ale přednější je žaludek a teplo a činže. Pak dodělám tu babičku. Nakladatele už mám. Dost dobře vyhlížím, ale uvnitř to není tak. Letošní 200. výročí narození spisovatelky Boženy Němcové připomíná regionální muzeum v Litomyšli výstavou Babičina barunka. Výročí zaznamenala mnohá média. Příležitostné expozice jsou ale v České republice pouze dvě. Na vernisáži litomyšlské výstavy v pátek 31. ledna zazněl v úvodu monolog Osobní zpověď Boženy. Inu, byla jsem mladá, neskušená, vychovaná jen v přírodě. Ponechala sama sobě. Bujná fantazie i k tobě mě zavedla a tebe též jen zevnějšek lákal. A snad neskažený cit můj. Kdyby zbýval tehdáš ten rozuměl, co nyní máš a mě tak znal, byl bys ze mne jinou ženu udělal. Já tě měla ráda a na ideály svoje zapomněla. Stalo se jinak a trpěli jsme oba. Boženu Němcovou nám nezahrála Markéta Palovská, to je moje kolegyně z Ostravského muzea, je to etnografka a dlouholetá vlastně obdivovatelka Boženy Němcové, která se jí velmi věnuje, velmi tím žije a velmi často se dostává do role Boženy Němcové i na divadelních prknech. Četla korespondenci, kterou si manželé Němcovi, to znamená Božena s Josefem, vyměňovali asi v době, kdy psala babičku, to znamená mezi lety 1854 až 1856. Měla jsem ctitele na jednoho. Jeden měl ducha, který mě okouzlil. Ten tělo, onen srdcem, jiný rozumem. Ale přece jsem v nich neviděla to, po čem jsem toužila. Muže, před ním bych se ráda kořila. Všichni měli své slabosti. Nimbus spadl a byli to obyčejní muži, z nichž bych si žádného za muže svého nevolila. Markéta Palovská se Boženou Němcovou, jejím životem a tvorbou zabývá dlouhodobě. Patří také k těm, kteří se domnívají, že se budoucí spisovatelka narodila dříve, než se uvádí, tedy ne 4. února 1820 ve Vídni. Podle indicií například ve školních kronikách v České Skalici a následné soukromé výuce v Chvalkovicích usuzuje, že by Němcová mohla mít ve skutečnosti šlechtický původ, tedy být nemanželskou dcerou z rodiny Záhaňských. Především jsme chtěli Boženu Němcovou představit jako spisovatelku, de facto od jejich dívčích let, od jejího narození až po smrt, s tím, že jsme vypíchli nejenom ty litomyšlské pobyty, ale také pobyt v roku 1851 v nedaleké České Třebové, kdy ji nahory pozval František Matouš Klácel a ona sem přijela vlastně se svými dětmi a strávila zde zářijový měsíc a velmi si to pochvalovala, ale právě díky tomu, že máme i ty její osobní předměty, tak jsme se zaměřili na ně. Připomněli jsme také výstavu v roce 1932, která se konala tady v Litomyšli na zámku, a sice pod záštitou prezidenta republiky Tomáše Garrigua Masaryka. Tím, že to bylo pod jeho záštitou, tak se vlastně podařilo do Litomyšle tehdy svést veškeré památky na Boženu Němcovou. Litomyšlské muzeum má to štěstí, že opatruje dva její osobní předměty, a sice granátový náramek a její zápisník, který je ale bohužel prázdný. Tady to, co je za mnou, to se jmenuje Litomyšlské nebe, tomu říkáme, protože Litomyšl byla vlastně, no, měla to štěstí, že ji navštívilo mnoho významných osobností, mnoho spisovatelů, učil zde například Alois Jirásek, takže jsme jim zde udělali takovou místnost, právě to Litomyšlské nebe, a jsou tady vystavené jejich osobní předměty a vážou se k ním i určité příběhy, takže je zde třeba sklenice Terezy Novákové, ze které pila v hájovně na Budislavi, je tady pyžamo malíře Boštíka, ukulele Mařáka a nějaké nádobí po Magdaleně Dobromilé Rettigové. A bývá zde vystaven právě i ten zápisník a náramek Boženy Němcové, který je dnes dole na výstavě. Němcová v Litomyšli pobývala dvakrát. Poprvé se jí tu narodil syn, po druhé to bylo na pozvání tiskaře Augusty v roce 1861, kvůli druhému vydání jejího nejslavnějšího díla Babička. To už byla těžce nemocná a zemřela pak v Praze, den poté, co dostala do ruky čerstvý výtisk knihy. K výstavě jsme připravili ještě doprovodný program, je to ve
spolupráci s Městskou galerií a knihovnou. Jmenuje se srdečně Vaše Božena Němcová. Je to celá řada doprovodných programů, které budou probíhat teď od února až do, prakticky do konce června. A v Litomyšlském muzeu vlastně návštěvníci mohou vyplňovat buď pracovní list, nebo si vyrobit náramek v rámci dílny Malé děti, a nebo je můžeme potom pozvat na 29. února na komentované prohlídky a dílnu pro rodiny s dětmi. Výstava Babičina Barunka vznikla ve spolupráci s Ostravským muzeem a obsahuje i exponáty zapůjčené z Městského muzea v České Třebové, Městské galerie Litomyšl a Muzea Boženy Němcové v České Skalici. V regionálním muzeu v Litomyšli ji můžete navštívit až do 19. dubna.